What we can admire behind me, this is the Holy Trinity column. It's a symbol of Olomouc because it's the only UNESCO monument. Talking about Holy Trinity, I have to underline the height, 32 meters. It's like the double size. Usually you have display columns about 15 meters, Prague, Budapest, Vienna. This is also extraordinary because 95% of statues are originals, and there is a unique architectural solution because this is the only play column which has a small chapel hidden inside. So actually it's a huge Baroque chapel which is situated here right in the main square. Every fountain, every column here has a lot of symbolics in it because it's Baroque. I think yeah, so, Baroque it's a little bit like to show and to tell nice stories, and Olomouc is prevailing a beautiful Baroque city and very cultural because we started with the Mozart house. We have here the theater. You can read Moravské divadlo, Moravské, it's Moravian. So Moravian theater, Moravian Philharmonic Orchestra. 200 years we have the theater here. Sure. Okay. So it's one of the oldest in Central Europe because Olomouc is a spiritual center in Moravia. We have here Archbishop. Usually you don't have Archbishop. It's the chief representative of Catholic Church. Okay. We have one Archbishop in Prague, Bohemia, another one here in Olomouc for Moravia. So we are like the islands in Denmark. We are divided in historical regions. And one of the archbishops was the brother of emperor in Austria. He was used to have the top quality culture. According to legend, Julius Caesar was a founder of Olomouc. No wonder that Olomouc people dedicated him the biggest Baroque fountain, which is an unusual combination of symbolics. Julius Caesar is sitting on his horse. His head is a little bit like the Habsburg's head. Under him there are two guys holding each other. Two allegories, the river Danube and the river Morava. In a certain way, we can say that Julius Caesar fountain it's much more than a legend about the foundation of Olomouc, because Julius Caesar fountain is a little bit allegory of Austro-Moravian friendship, because geographically Moravia is closer to Austria than to Bohemia, and if you go around, you will see that there is even a dog sitting under him. It's a symbol of fidelity, so that means we were faithful to Vienna because we wanted to convince Vienna that Olomouc is the most beautiful town in Moravia. So for the reason, the biggest Baroque fountain, Julius Caesar fountain church. This church is famous, again, all over the world, because inside there is the biggest pipe organ in our country. 10,400 pipes. So you must be kind of prodigy because you use, and then so it's really very complicated. And inside there are beautiful windows.
ať jsme všichni spojeni v jednotě víry a lásky, abychom v den soudu stáli po tvé pravici, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Klobáso, nejradši grecárek. My máme vlastního krála, tam sedí na koňu. A co byste chtěli? Nic nezbylo. Nějaké ty desátky, ty přebytky, dejte nám na krála. Nevím, podívej se, kolik nás je. Stačí polovit, stačí. Ne, dejte, to vidím ty Předáme. přebytky, dejte nám na krála. A i ten velký. A nebo hoběnka, maličkou. To jsem vzal naposledy, jo? Máte vůz, nebo kam vám to mám dát? Dozadu na vůz tam je, teď ho nevidím, je za strojem schovaný. To, že jste to ví. Máš krále, co dá? Dá si, jde to střecu do košíka. No! Už neotevřen zítra, jo? Na krála. Na krála! Na střeše vám sedí pěkný párek. My vám děkujeme za váš dárek. Že si moja starodávna.
že sa ti na plotne, že sa ti na plotne, že sa ti na plotne pálí zasmažka. který dnes tady reprezentuje právě Honza překladatel, Petr a jeho paní Větuška. Takže velké díky. Celebrated 65 years last year, and among us is also Jubilee or another group which celebrated 60 years of existence, and it is Malá Rusava, represented by Jiří Hrdlička and Paní Millerová. Miss Millerová. Tak to je úžasný. Zdravím. Tak už bylo vzpomenutý náš dětský soubor. Ano, tak to jsou. Zástupci Šťalíček tady nejsou, myslím. Tak a ty další soubory dospělé. Soubor Urpín z Banské Bystrice. Vítám vás srdečně. Soubor Honica ze Zlína. Tak to jsme. Pravidelní kolegové, to jsme. A zahraniční soubory. No, kromě vás taky zahraniční. My vás bereme pořád to naše. Já ještě řeknu městě. V krátkosti, kolegové, kteří mě rozumí, já to zhrnu, možná to řeknu rychlejší, Honza přeloží jenom to nejnutnější. Bystřice má něco málo přes 8 000 obyvatel. Bystřice pod Hostinem has about 8,000 inhabitants. V loňském roce jsme oslavili 650 let, čili byla založena v roce 1368. Last year was the 650th anniversary of Bystřice founding. A jsme správním, kulturním a společenským centrem pro oblast 16 000 obyvatel. And Bystřice is a center of microregion of about 16,000 inhabitants.
Největšího rozmachu naše město doznalo v roce 1861, nebo od roku 1861, kdy byla založena Michalem Tonetem firma Tonet, a vy sedíte na těch židlích, které se vyrábí právě v té firmě, a je to firma, která má světový přesah, protože kdekoliv se podíváte do filmu, do kavárny, kterékoliv části světa, můžete vidět židle, které se vyrábí právě v našem městě. Takže Bystřice, já vždycky říkám, stojí a padá s firmou, kterou tady máme a která tady už od toho roku 1861 funguje.